Rozsáhlé stavební úpravy probíhají už víc jak měsíc v tachovském krytém bazénu. V jejich rámci se kompletně rekonstruuje sociální zařízení. Investice byla v podstatě nutností, sprchy i toalety už byly totiž ve velmi špatném stavu. Ta rekonstrukce sociálek byla naprostou nutností. Již řadu let jsme věděli, že ty sociálky dosluhují a pokud bychom je neudělali, dostali bychom se i do problémů s hygienickou vyhláškou. V prostorách se v rámci rekonstrukce například vyzdívaly nové příčky, dělaly se také stropy a podlahy. Právě na podlahách se nakonec musely dělat větší úpravy, než se původně předpokládalo. Při rekonstrukci bylo zjištěno, že stávající podlahy byly kompletně bez hydroizolace, takže bylo nutno provést kompletní hydroizolaci podlah. V těchto dnech už by měla běžet naplno instalace nových obkladů. Celkově bude hotovo do konce července. Ihned poté přestane platit i současný režim sportoviště. Ano, současný nouzový režim pro návštěvníky areálu, kdy i návštěvníci vnitřního bazénu musí procházet venkovními sprchami, se opět dostane do normálního stavu. To znamená, že každý návštěvník bazénu, který bude navštěvovat vnitřní prostory, jak velký bazén, tak sauny, se bude moci řádně odsprchovat v nových sociálkách přímo ve vnitřní části bazénu. Souběžně s tím se začnou v běžném rozsahu prodávat i vstupenky. Opět tak bude možné zakoupit si lístek pouze do krytého bazénu, což momentálně nejde. Čili ten režim už bude v podstatě blízký normálu, s výjimkou toho, že stále bude odstaven malý bazén. Současně s rekonstrukcí sprch totiž probíhá i vestavba výřivek, které budou umístěny právě v prostorách vedle malého bazénu. Objem prací je v tomto případě podstatně rozsáhlejší. Tato část objektu je skutečně staveništěm v pravém slova smyslu. Aktuálně se prováděly hrubé stavební práce, bourání podlah, vyzdívání příček, vytváření prostorů pro nové prosklené dveře, které můžete vidět v podstatě za mnou a tak dále. Ale jak jste si mohli všimnout, vedle bazénu již jsou přivezeny i vlastní vany výřivek. Ty budou celkem dvě, každá s kapacitou 10 osob. Práce probíhají podle stanoveného harmonogramu, kompletní dokončení je naplánováno na polovinu září. Poté začnou lidem sloužit jak výřivky, tak samozřejmě znova i malý bazén. Jak už zaznělo, v souvislosti s modernizací sportoviště je upraven jeho provozní režim. Objevují se ze strany veřejnosti nějaké zásadní výhrady? Pokud je pěkné počasí, tak samozřejmě výhrady v zásadě nejsou, ale pokud to počasí bylo horší, deštivo a chladno, tak samozřejmě pro lidi, návštěvníky vnitřního bazénu, je poměrně nepříjemné projít z venkovních sprch přes otevřenou plochu do vnitřního bazénu. Jiná varianta ale bohužel nepřicházela v úvahu. Snahou bylo zachovat provoz i v době rekonstrukce. My jsme chtěli zachovat alespoň minimální částečný chod bazénu, což se nám, si myslím, podařilo.